Letošní zahájení adventního času proběhlo v Rotavě na Sokolovsku v neděli 29. listopadu. Kromě tradičního rozsvícení vánočního stromu byl připraven i další program pro malé i velké. Začali jsme ve 4 hodiny v kostele svatého Petra a Pavla, tam farář Páter Forst posvětil světýlko, které přinesl anděl v čele průvodu lampionového. Všichni, kdo věděli, že bude dnešní akce začínat v kostele, tak přišli s lampionem, dostali každý svoje světýlko a přišli až sem k nám. Průvodu se celkem zúčastnilo na 5 desítek místních. Dalších 150 lidí se přidalo v cíli, kterým byl městský úřad. Vstupným pro děti byla jedna ozdoba na stromeček. Pro dospěláky bylo připravené občerstvení a pro děti ve velké zasedací místnosti v prostorách městského úřadu byl připravený stromek. Každé menší i větší dítě přineslo ozdobu a přišlo si ji pověsit na stromeček, za to na oplátku dostali omalovánky a nějakou sladkost. O příjemnou vánoční atmosféru se postarali děti z místní mateřské školky. My jsme s dětmi v mateřské škole nacvičili pár vánočních koled, aby jsme přišli společně rozsvítit vánoční stromeček a oslavit první adventní neděli. Aby jsme se tu společně sešli, zaspívali si a připomněli si, že nás čekají vlastně ty nejkrásnější svátky v roce. Zájem o účinkování mezi dětmi nakonec překonal očekávání. Vystoupit mělo 6 dětiček, ale nakonec přišlo těch dětiček daleko víc, takže jsme byli rádi, že těm 6 pomohli a připravili si ty nejznámější vánoční koledy. Rozsvícení stromu si vyžádalo jisté přípravy. Všechno načasované, každý svůj úkol, světla vypínáme v Rotavě na jednom místě, zapíná se stromek nebo rozsvěcí na jiném místě. No, nakonec to padlo všechno, dopadlo všechno dobře, tak nějak jak bylo načasováno, a já si myslím, že za zvuku Bocelliho, když potom ten ohňostroj vypálí hasiči, to jsou prostě takový ty pocity, kdy jde všechno zlo stranou, a myslím si, že si to každý podle svého ale užil.